OK, takže čau lidi, já jsem Lavin, no a v dnešním videu si zahrajeme Bed Warsy na Hypixelu. Jo, naposledy, co jsem hrál Bed Wars, tak to bylo asi před nevím kolika měsícema, ale celý video bylo s titulkama, docela se vám to líbilo, takže jsem si řekl, že natočím další a tentokrát bez titulek, protože tam to mi dalo hroznou práci a už to dělat možná nebudu. No, každopádně jo, už to asi nebudu zdržovat a jdeme rovnou do hry. No, takže už nám startla hra a jo, máme tady nějakou docela velkou mapu, jak si můžete všimnout. No a já si tady takhle pozbírám nějaký ty irony a půjdeme asi se podívat na vedlejší tým, který by měl být tady. OK, jsou to asi zelení, dobře. Já jsem teda žlutej a jdeme zkusit Speed Bridge. OK, ty vaga. Tady už půjdeme asi malinko nahoru, kvůli tomu, kdyby to náhodou bránil. Ale jo, obestavuje si postel zatím. Pojď, možná ho nezabijem. To vypadá blbě. Týpek je mega dobrý. Pojď. Nice, máme ho. Nádhera. Nice. A máme i postel. Teď už teoreticky můžu i zemřít, ale... OK, on si dokupuje věci. To nesmím dopustit. Kámo, to se mi přestává líbit tohle. OK. Jsem mrtvý asi. To vypadá. Pojď. Nevadí ty vaga, nevadí. Zničili jsme mu postel, ale nezabili ho. Kolik mu zbylo? 3 srdíčka, dobře. Víte co, zkusíme na ní ještě jednou a tentokrát, počkej, ještě si radši teda zadělám postel, protože by taky mohlo dopadnout velmi špatně. OK, už jde. O, pane bože, pojď, chcípni. Jo, dobrý ty vaga. Jsme na středu, a tak ještě nejsme, ještě musíme kousek. OK, kolik je tady emeraldů? 2, OK, to jde. OK, další 2 emeraldy, počkej, oni se spavnou, že? Yes, dobrý, máme 5 emeraldů, máme 7 emeraldů. Pane bože, on jde na mě. No kámo, oni na mě jdou z obou stran, to se mi nelíbí. Ajajajajaj. Přemýšlím, jak se mám jakože dostat domů, ale úplně to asi nepůjde. Uvidíme, zkusíme tady něco províst, no tak to jsme toho provedli teda. Pojď, chcípni. On jde záda šedej. Prosím, zachraň mě, kámo. Pojď. Chcípni, nice. Kámo, tak teď se tam poperte. Pořádně se tady zbijte. Ale ne. Pojď. Ty vogo, tak tohle se bylo jako brutálně těsný, kámo. Jako teď jsem měl fakt na mále, počkej, já si radši mám zlatý jablko. Potřebuji nějaký lepší armor určitě. Víte co, zkusíme, že bych si koupil diamantový armor, to se mi úplně nechce zas. Koupíme si tady ten armor, já se furt kámo bojím, že tady na mě někdo jde. Koupíme si nějaký poušny, koupíme si určitě tenhle, víte co, 2 jump boosty tady v pohodě. Furt radši budu crazy, za tady někdo nejde na nás. A ještě máme 4 emeraldy, takže to možná využijeme na enderpearlu. Fú, kámo, tohle fakt ale jako bylo brutálně těsný. Tady prostě se sešly úplně všechny týmy, ty brdě. Ale ne, on jde zase. Tady ten chcípak. A pojď. Chtěl jsi na mě jít, ne? A je ve voidu. Já mám 4 dia? To si děláš srandu. OK, počkej, já to si určitě něco koupím. To je, takže koupíme tohle a budeme šetřit. OK, tady uděláme totální bridge nahoru. Wow. O, ne, pane bože. Nice, on za mnou ani nejde, no tak asi mu zničíme postel, ne? Aha. On už ji ani nemá. No nevadí, každopádně aspoň jsme se mu jakoby nějak vyhli, no. Tak se možná půjdeme tady podívat k šedýmu, ne? Počkej, mi vyprší za chvíli jump boost, to se mi nelíbí. OK, už si radši vezmu meč. Prostě to odpálíme tady. Na féra. To není šedej? Kamo, jo, on je šedý až tamhle. Pane bože, nevadí. Koupíme si aspoň tohle, když už jsme tady. A jdeme se podívat k tomu šedýmu. On není doma, pane bože. Tak tohle je šance. Tohle je brutální šance. Prosím, ať nemá fireball nebo něco. Dobrý, pojď, cípni. Tak pojď. OK, prosím. Ne! Kámo, děláš si srandu. No, takže máme tady druhou hru, no a já už doufám, že tuhle hru vyhrajeme, protože jo, ta minulá byla docela fajn, ale zničila nám postel, takže kvůli tomu vlastně jsme to nějakým způsobem nevyhráli, ale jo, zkusíme to teďkom vyhrát, takže hnedkom zase začneme tím, že si zaděláme postel. OK, hezky takhle dvojitou obranu, to je vždycky dobrý. No a teď už se můžeme vydat tadyhle na diamanty asi. Takhle, nádhera. A týpek už jde na mě, to vypadá. Tak víte co, já se ještě skočím koupit nějaký bloky a pak ho zabijem. OK, já se tady radši uklidím nějaký ty věci. A jo, už jde na mě. Tak pojď. Nice, máme ho. Když mu zničíme postel, tak budu jako fakt šťastný. Tak pojď. Nice, máme ho. Ještě ho možná zkusíme zabít, pojď.
OK, my jsme ho zabili, tyjo. Nádhera. Tak tohle to byla bez pochyby fakt dobrá akce. OK, koupíme si tady tohle, ať máme něco na healování. Hele, víte co? Já radši půjdu asi domů, protože se bojím té druhé strany jako. Minulý hře na mě šly z obou stran, takže já doufám, že už se to opakovat jakoby nebude. Ale jako jistota je jistota, že jo. Ale já si tady vezmu ty věci z té bedny, koupíme si pořádný armor a koupíme si ještě tady ty firebally. A možná bych šel opět na střed, protože ty poušny jako jsou docela fajn. OK, jsme na středu, vypadá, že tady nikdo není, což je docela fajn. Co kdybychom tady zkusili fireball jump? To je takový tohle, já to chci hrozně zkusit. Co se právě teď stalo? No, tohle jsem nepobral. Každopádně jsme zase doma, ale kámo, já jsem tam prostě skočil, já nevím, co se stalo. Já jsem tam prostě jumpoval jak svarta, tyjo. Ale skočil jsem tam, takže fireball jump byl úspěšný. To, že jsem chcípl kvůli Hypixlu, to už není moje chyba. OK, počkej, ten šedej, on mě neví? On mě nevěděl, pane bože. Tak pojď, kámo, ty jsi dojel. Nádhera. To kolik mám zase u sebe věcí, ty brďo? OK, to si určitě jako využiju tady. Koupím si tohle, koupím si tady firebally. Tak jeden, dobře. A koupím si tohle. Tak teďka si to tady srovnáme. Nádhera. A půjdeme se podívat možná někam kousíček dál. Jsou tady vůbec diamanty? Možná tam, jak jsem přecházel těm sousedům. Jo, tam asi budou, ale tam teďka nejdu. Jo, oni jsou tadyhle, aha. Tak ne tady. Já jsem myslel, že jsou tady. Teda v obráceně, že jsou tady. Jsem se v tom jak zamotal. Bílá nežije, ale modrá jo, takže se tam asi půjdeme podívat. OK, tak už ani modrá nežije to vypadá. Ale takže je zelený, což znamená, že je to jedna ve jedna. Ale jakože doufám, že už neskončím druhý, to už bych jako nechtěl úplně. Kde je ten modrý? On je tady, že? Ne, já potřebuji vlastně toho zeleného potřebu. Já nepotřebuji modrýho. Počkej, zelený je tamhle. OK, já si ještě koupím nějaký tady TNTčko, aspoň jedno. Jo, počkej, já už mám tadyhle. No tak dobrý, tak to už nepotřebuji. Máme jako všechno, co k tomu potřebuji, asi tak no. Ale jestli týpek šel ke mně, tak to bude blbý. No jasný, už je u mě. Sakryš. Máme po posteli, no, jako. To se mi nelíbí. Je doma? On není doma? On asi není doma, ne? Ne, není. OK, právě jsme ho zničili. Půjde se jde na střed, já bych šel jako rád za ním. Počkej. OK, tohle byl zajímavý pokus. Uděláme jednoduchou taktiku. Fakt jako brutálně jde. No tak, on taky dělá tuhle taktiku. To se mi nelíbí. Tak, pojď. On má sharpness.